Dobrý večer, vážení přátelé. Já nevím, jestli jste slyšeli před chvilkou tu ránu, ale to právě se rozpůlil kabinet Havel. Vítám vás na 4. díle setkávání v Praze a v divadle na provázku pod názvem Kabinet Havel. Tento debatní cyklus organizujeme již od listopadu do května. A aby toho nebylo málo, tak dnes je tomu 22 let a 5 dnů, kdy se rozpůlily dvě republiky, jedna Československá republika. A my dnes v kabinetu Havel přivítáme paní Ivetu Radičovou, pana Petra Pithardta, a pana Ladislava Snopka. Moderovat bude Renata Kalenská a Petr Oslzlý. Takže i tímto předávám slovo a našemu dnešnímu tématu československé konstelace. Ale možná ještě úplně na začátek si připomeneme, co k tomuto tématu řekl Václav Havel, takže prosím Petra Oslzlého. Je to prosím stručně, tedy z roku 2006. Bylo by proti všem mým zásadám, kdybych určoval slovenskému národu způsob, jakým smí či nesmí sám sebe jako národ reflektovat. Já jsem sice přísahal na federální ústavu a musel jsem hájit integritu státu, což jsem také dělal, zároveň jsem si ale nemohl nevšímat slovenského emancipačního hnutí nebo ho dokonce nějak potlačovat. Národy mají právo projít, je-li to jejich většinová vůle, fází vlastní samostatné státnosti. Většina Čechů odchovaných ideou československého národa a spojujících automaticky ideu slovenské samostatnosti s fašismem málo chápala slovenské cítění a ambice. Já měl pro ně, myslím, silnější porozumění než mnozí jiní, ale ani já jsem asi nebyl zcela prost určitých historických předsudků a bludů. Slovenští národovci byli, pravda, trochu směšní a protivní, to ale neznamená, že se nemělo něco zásadního ve vztahu našich národů změnit. Zastával jsem tedy ideu autentické federace, to znamená nikoli federalizované totality, jakou jsme měli za komunismu, ale federace založené na skutečné rovnosti obou subjektů, které ji tvoří. V tom jsme si byli s přáteli z veřejnosti proti násilí velmi blízcí. V letech 1990 a 1991 jsme projednali snad tisíce hodin na nejrůznějších politických schůzkách a hledali optimální model soužití našich národů ve společném státě. Nenašli jsme ho a asi ani najít nemohli. Nejen Češi, ale i mnozí Slováci tehdy zřejmě stav slovenské mysli plně nepochopili. Z hlediska organizačního jsem měl jen dvě velké námitky. Za prvé, že o rozdělení státu nerozhodlo v referendum, navrhoval jsem to, má zákonná iniciativa ležela v parlamentu, ale nikdo to nepodpořil. Zřejmě se všichni báli, že by Slováci hlasovali pro společný stát. Dnes nevím, jestli i to nebylo dobře. Kdyby Slováci hlasovali pro společný stát, všechno by to začalo znova a nakonec nejspíš skončilo stejně. Jen by se ztratil další čas. S odstupem doby se mi totiž zdá, že většina Slováků sice vědomě rozdělení nechtěla, ale podvědomě k němu přece jen tíhla. Za druhé to byl fakt, že stát nerozdělovali státní orgány, ale politické strany. To mi připadá systémově velmi špatné.
jen to v nové podobě naplňuje dávný princip vedoucí úlohy strany. Já sám jsem aplikoval spíš z důvodu symbolických než věcných. Vždyť můj mandát by bez tak za 3 měsíce skončil. Šlo mi o to ukázat, že člověk, který skládal slib na ústavu nějakého státu, nemůže jen tak podepisovat zákony tento stát rušící. To se prostě nedělá. A nevyvolává to u nás dobré asociace. Vzpomeňme našich plačících prezidentů či prezidentů posedlých potřebou všem trvale vysvětlovat smysl svých kapitulačních podpisů. To je vše. Děkuji. Já jsem chtěla začít tím, že jsme spolu ve Svobodě Češi a Slováci zažili jenom 2 roky. Tak by mě zajímalo podle vás, jaké byly, jak nám to spolu šlo. A paní Radičová by měla mluvit jako první. Príjemný dobrý podvečer všetkým želám a dovolte mi najprv, predovšetkým, nám všetkým zapriať príjemný, pokiaľ možno krásny a chvíľami aspoň trochu šťastný tento rok 2015. Myslím, že pohodu a pokoj si v tejto dobe uvedomujeme ako jednu z najdôležitejších hodnôt, ktorú potrebujeme zažívať. Takže príjmite, prosím, úprimné želanie do nového roka. A čo sa týka tých prvých 2 rokov, keď to máme trošku rozparcelovať, začnem trošku osobne. Presne v novembri, decembri 89 som slávila Kristové roky. Je to pravda. A dostala som nádherný darček. Mám ho odložený dodnes. Korunu z plota, ktorý oddeloval Československo od slobodného sveta. Symbolické a pravdivé. A k tomu sa mi vybavuje vtip, ktorý obletel Československo, keď sa synček pýta otca: oci, prosím ťa, a kto je za týmto železným ostnatým plotom? A otec hovorí synovi: no predsa my, chlapče, my. Uvedomujem si moment slobody dodnes ako jeden z najsilnejších zážitkov, ktoré ma postretli v spoločenskom dianí. A nepostretli ma tak, že by som sa z diaľky na ne len pozerala, ale človeka aktívne zúčastneného takýchto zmien a hrdo sa hlásim, že svojím dielom aj spolu zodpovedného. Či už to boli protesty v Prahe na námestí pred rokom 89 pri výročí roku 1968, alebo to v 88. bola sviečková manifestácia v Bratislave, alebo to boli silnejúce produkcie samizdatov, stretávania sa a hľadania spôsobov nadobudnúť slobodu až po známe novembrové udalosti v Československu, tak všetko to boli kroky, v ktorých sme si kládli základnú otázku, v akom štáte, v akom režime chceme slobodne ďalej existovať. A je preto úplne prirodzené, že jedna z prvých otázok bola aj otázka štátoprávneho usporiadania. Je úplne prirodzené, že sme si ju museli klásť, pretože zdedená federácia z komunistických čias bola centralistická federácia, totalitná federácia, áno, ktorá s princípmi federatívneho usporiadania nemala v podstate nič spoločné. Bolo jedno, či rozhodnutia robí komunistický papaláš v Prahe a preniesie ich do Bratislavy, alebo naopak. Bola to jednoducho vedúca sila komunistickej strany aj z hľadiska tzv. Federácie. Nič to nemení ale na fakte,
že otázky štátoprávneho usporiadania sú prirodzenou súčasťou demokratizácie a teda decentralizácie moci. Kladli sme si otázky, ako pripravíme krajinu na presun kompetencií z centrálnej vlády na samosprávy, na iné inštitúcie, na verejnoprávne inštitúcie, ako vytvoríme nezávislú akademickú pôdu, nezávislé súdnictvo. A ruka v ruke s týmito otázkami samozrejme bola otázka, ako a kto tomu bude vládnuť. Na Slovensku verejnosť proti násiliu, v Čechách Občianske fórum, ktoré pripravovali české zemie a Slovenskú republiku na prvé slobodné voľby, ktoré sa odohrali v júni 1990 a za ten krátky čas sa tvorila politická scéna. Prirodzene, trochu rýchlo kvasená, trochu náhodná, trochu reflektujúca minulosť a tak sme mali rôzny výber vo voľbách už v roku 1990. Na Slovensku sa znovu obnovila demokratická strana, víťazná strana z volieb 1946, navrátil sa pán Martin Kvetko na Slovensko, vdýchaval život tejto politickej strane. Rovnako sa znovu oživila Slovenská národná strana a mnohé ďalšie subjekty a zároveň vznikali úplne nové politické strany. Už prvá vláda zo slobodných volieb 1990 musela byť tým pádom koalíciou medzi českými politickými stranami a slovenskými politickými stranami. Mali sme teda od začiatku dve rozdielne politické spektrá. No a jak jim to šlo dohromady? Jsme u toho. A to je práve asi ten zlom. Kto dostal zelenú už po prvých slobodných voľbách 1990, pretože verejnosť proti násiliu síce vyhrala vo voľbách, ale s pomerne slabým mandátom. Musela vytvoriť koaličnú vládu a dohadovať sa na slovenskej politickej scéne. Tu mi dovolte spomienku, keďže ako hovorkyňa VPN som bola prítomná rokovaní každý týždeň koaličných partnerov. Tentokrát to nebol môj mobil, pani redaktorka. Tak tie rokovania boli nesmierne zložité, špeciálne s kresťansko-demokratickým hnutím, ktoré jeden týždeň vyslalo 3 reprezentantov na rokovanie, urobili sme dohody. O týždeň prišli iní 3 reprezentanti s vetou, ale to sme nedohodli my, to neplatí. A dohody začínali na novo, bolo to zložité, bojovné už v tom období a poznačené aj nacionalistickými silami. Opäť jedna osobná spomienka, môj manžel pôsobil v kooptovanom parlamente do júnových volieb 90 a už vtedy museli utekať zadným vchodom z Národnej rady Slovenskej republiky, pretože pred hlavným vchodom ich nie práve srdečne so slovenskými vlajkami v rukách čakal pomerne rozhnevaný dav, ktorý tlačil a spúšťal nacionalistické vášne. V tejto atmosfére boli sily, ktoré sa snažili spolupracovať navzájom na českej a slovenskej strane a dospieť k rozumnému riešeniu, a to rozumné riešenie naozaj bolo referendum. Petícia na Slovensku za referendum bola úspešná, dnes bola schválená v parlamente, pretože o štátoprávnom usporiadaní majú právo rozhodnúť iba občania a nie reprezentácia, navyše reprezentácia, ktorá z volieb v roku 92 na rozdelenie nemala žiaden mandát.
Okrem Slovenskej národnej strany ani jedna politická strana nemala vo svojom programe rozdelenie štátu a teda nemali právo na to, aby následne si uzurpovali takéto rozhodnutie. Posledná poznámka k úvodným 2 rokom a odovzdávam štafetu. Má to vážny dosah dodnes. Vytvorilo to nový precedens politickej kultúry založenej na tom, že občan volí osobu alebo osobnosti a nie program a riešenia a potom čaká, aký program a riešenia tieto politické subjekty a osoby budú realizovať. Vytvoril sa tým precedens, že môžu realizovať aj veci, na ktoré nedostali od občanov mandát. A v Slovensku sa táto situácia opakuje v pravidelných intervaloch. Tento politický precedens. Čo by sa stalo, keby referendum, a dopadlo by to inak, to by som nechala na ďalšie kolo diskusie. Odovzdávam pánovi Pithardtovi. Pane Pithardte, vás se chci zeptat na to též s tím, že vy jste se v minulosti posteskl, že jsme to vzdali příliš brzo. Dobrý večer. Paní Iveta mě umožnila, abych šel rovnou k věci. Jenom řeknu, že ten rok, to dvouletí začalo úžasně. Všichni jsme bez dechu poslouchali promyšlený, prokomponovaný projev Václava Havla 1. ledna. Končilo to, jak pro koho, pro mě hrozně, když jsem sledoval nadšení těch Slováků, kteří byli na náměstí 31. prosince 1992. Uvědomoval jsem si, že Češi, Moravané a Slezané se ocitli ve státě, na který vůbec nebyli připraveni, který, jak se pak ukáže, nebudou umět ani pojmenovat, který nemá žádnou ideu a který dodnes neví, čí je a kam vlastně chce. Ale já jsem dostal otázku vlastně k tomu referendu a mám pocit, že se málo probírají ty situace, co by bylo kdyby. Tak především ještě do února 92 to vůbec na rozdělení nevypadalo. Uvědomte si, že tady byly 2 děje, odlišné jak osobami a obsazeními, tak tématem. Bylo téma kompetencie, srpen až prosinec 91, to je záležitost Vladimíra Mečiara a mě. Skákali jsme přes tu laťku, on se pak chlubil, jak vlastně šidil a jak já jsem vždycky naletěl. Neprošlo to snadno, ale nakonec to ve federálním shromáždění prošlo. Ona si totiž federální vláda myslela, že ona rozdá ty kompetence a republiky pěkně poděkují, ale my jsme měli tehdy s Mečiarem na to jiný názor, že prostě ta vůle musí vzejít od republik a federaci zbyde to, na čem se dohodneme. Takže to se podařilo. A pak přišlo druhý příběh, úplně jiný, to je příběh Jana Čarnogórského a jeho umanutá vůle ten svazek 2 národů dohodnout naprosto legitimně státní smlouvou. Měl hodně pravdy, protože vybavme si 68. rok, 7 týdnů po okupaci, nebo 9 týdnů po okupaci. Jediné, co se tady mohlo zrealizovat, byla federalizace, ale muselo se to ošvindlovat, protože Slovenská národní rada existovala, česká neexistovala, musela se navolit z existujících poslanců. To byl vlastně podfuk a z tohoto hlediska ten svazek nebyl uzavřen legitimně. Takže on si přál, a to bylo ten druhý příběh, státní smlouvu. Nakonec
Píše se únor 92, v jednom, jak se tehdy říkalo, rekreačním středisku na Českomoravské Vysočině v Milovech se dohodnou experti i představitelé obou národních rad na znění té smlouvy, všechno to vypadá dobře a první hlasuje předsednictvo Slovenské národní rady. A překvapení, o jeden hlas to neprošlo. O jeden hlas. Ten poslanec pak vysvětloval, že včera jednal v Praze s ministrem národní obrany a že ho strašně naštval a že on teda už toho má dost. Naprosto iracionální důvod. A řeklo se, že už teda do voleb se s tím nebude dělat nic a že to pak rozhodnou volby. A to hlavní řekla paní Iveta. Žádná politická strana, kromě SNS, neměla rozdělení státu ve svém volebním programu. A začali jednat, jak připomněl Petr Oslzlý skrze Václava Havla, představitelé dvou politických stran. Zkuste vyjmenovat ty lidi, kteří se tam tenkrát vedle Klause každý den znovu a znovu na obrazovkách objevovali. Nikdo si na ně nevzpomene, protože všichni museli pro tu či onu hanbu z politiky odejít. Na té slovenské straně to ani nevím, kdo všecko tam byl. Tihleti lidé 3 dny po volbách začali rozhodovat vlastně o tom, jak se rozdělíme. Byla možnost udělat to referendum? Byla, ústavní zákon o tom existoval, ale ty dvě velké partaje se shodly, že ten výsledek by mohl zkomplikovat situaci. To jsou ta přesná slova. A mají pravdu, buď by se vůbec nedokázali poslanci shodnout na otázce, a ta otázka je strašně důležitá, na ní hrozně záleží. Sociologové tenkrát zkoumali, položili tutéž otázku jednou v pozitivním modu a po druhé v negativním. Jazykovědci potvrdili, že je obsahově naprosto identická. Rozdíl byl 16%. Jestli jen tu levou rukou a pravou, jestli už ten mikrofon. Takže to byl problém. Možná, že by se vůbec nedohodli na otázce, možná, že by občané obou republik hlasovali jinak. No, co by muselo být? No samozřejmě nové volby, ve kterých by ty strany museli přiznat barvu a museli by říct teda, co chtějí, protože v těch volbách v červnu 92 to neudělali. Ale to se nikomu nechtělo. Byli čerstvě zvolení, sotva usedli na svá křesla, už by měly být nové volby. Takže v rozporu s ústavou se hlasovalo a zase první hlasování o rozdělení federace neprošlo ve federálním shromáždění. Mezitím se přišlo s ideou prozatímního senátu, aby nepřišli o ta křesla, tak se slíbilo v českých zemích zvoleným poslancům, že automaticky budou transformováni v senátory. Tedy druhé hlasování prošlo to ve sněmovně lidu o 1 hlas, ve sněmovně národů o 2 hlasy. Takže vidíte, jak těsné výsledky rozhodly o tom, že nakonec federace byla rozdělena. To s legitimitou nemá co dělat. Bylo to pravda legální. A když se já zamyslím nad tím, co vlastně v těch prvních 2 letech bylo asi nejdůležitější a co nejvíc poznamenalo až i naše dny, tak je to právě to zjištění, že to nejdůležitější rozhodli politici nejsilnějších stran, ani se na to lidí zeptali. Myslím si, že to byla první, ale dostatečně silná rána víře v parlamentní demokracii ve smysluplnost politických stran. Pak ještě bylo pár takových situací, opoziční smlouva, ale myslím si, že tohleto byla pro lidi zpráva, že ať volíme kohokoliv, oni si to nakonec rozhodnou stejně sami. A na závěr řeknu jenom tolik, že
já si nejsem jist, jestli se to určitě dalo zachránit, udržet, ale to, že jsme to tak odbyli v tak krátkém čase, když se podíváte, jak Belgičané desítky let zachraňují znovu a znovu se rozpadající Belgii, Kanaďané desítky let opravují federaci, vylepšují, znovu hrozí rozpad, zase to zachrání. A my jsme to odbyli za necelé 2 roky a ještě nelegitimním způsobem, tak to je to, co mě mrzí nejvíc. Ne, že bych si myslel, že se určitě dalo Československo zachránit, ale ten způsob, jakým jsme to odbyli, za to se stydím, i když jsme u toho ani paní Iveta, ani já v tom posledním půlroce už nebyli. Odbyli jsme to, pane Snopko? Takhle to zní, že ty 2 roky vlastně ani nestály za to, tak se to prostě smázlo. No, ja sa na to pozriem úplne z opačného konca. Ten príbeh, ktorý sa udial, samozrejme bavíme sa o ňom, ako by sa udial, keby sa niektoré veci urobili ináč. Čiže keby sme neskončili rozchodom, ale ostali by sme pohromade. Chcem zdôrazniť, že ja osobne si myslím, že téma, ktorú preberáme, je už dobovo dávno passé. Česko a Slovensko fungujú spolu. Niekde počas tých 22 rokov našli spoločnú identitu v oddelených štátoch. To sa udialo. Ja si vždy spomínam na skvelý Bergmanov film Scénky z manželského života. Tiež sa rozišli a potom každý mal svoj byt a žili spolu ďalej. Je to proste, myslím si, že vzťahy Čechov a Slovákov sú prirodzene dobré. A keď sa im do toho cez štátnu moc kecá, a to je jedno, či zasedenú komunistickú, alebo úplne čerstvú a občas bezradnú demokratickú, tak sa tie vzťahy vždycky utrasú dobrým smerom. To je môj názor. Žijem 4. rok v Prahe a mám možnosť to nazerať aj z tej druhej, nielen z našej slovenskej strany. A připadáte si tady jako doma? Áno, dokonca domskejšie. Aj tým, že je tu veľa Slovákov, je to 3. najväčšie slovenské mesto, no tak to už je tiež dokladom toho vývoja, o ktorom hovorím. Ale keď sa zamyslím nad tým, ako by to bolo, keby to bolo ináč, no v podstate do 92. roku, teraz budem hovoriť ako člen slovenskej vlády, čiže nebudem opakovať to, čo Peter povedal, čo sme spolu zažili, keď sme svojprávne brali veci do svojich rúk, teda česká a slovenská vláda, lebo istým spôsobom sme verili na decentralizáciu a to bol decentralizačný úkon. Zobrať si kompetencie o našich krajinách do našich rúk a potom po našej dohode to dať dohromady hore. A tu niekde vznikla prvá chyba, o tom si už hovoril, k tomu sa nebudem vracať. Ja sa skoro vrátim k tomu, že sme prvá chyba, ktorá mala, to nikto nepovedal, zásadná chyba, ktorá viedla aj k tomu rozdeleniu Československa, bola tá, že v roku 90 tie voľby boli len na 2 roky a nie na 4. Mnohí vravia, že by sme to neustáli, že by nás obesili nacionalisti. No mohli by, ale čo keby nie? Čo keby sme tie 4 roky vydržali? Mali by sme čas to riešiť. Nemuseli by sme zbrklo jednať a navyše mali sme ešte ten elán ľudí, ktorí tú slobodu priniesli. Ešte sme boli ľudia z tých nežných barikád. Potom, keď už prišli po 2 rokoch ďalšie vojny, už mi to tak preskakuje do toho spontánneho, voľby, no tak prišli rovno do rozhasenej spoločnosti. No tak v rozhasenej spoločnosti tí najväčší kriklúni podľa mňa majú najsilnejší hlas a najviac ľudia, ktorí sú bezradní a nevedia si pomôcť, poslúchajú. A ďalšia chyba bola podľa mňa v Petržalke, keď som ešte robil kultúráku, tak sme krstili film jedného môjho kamaráta Pavla Kouteckého, ktorý už nežije, bohužiaľ. Ten film sa volal Rozpad Československa v federálnom zhromaždení. A vymysleli sme si, že Jan Čarnogurský a Peter Pithart sa stretnú a budeme na tú tému uvažovať asi takýmto spôsobom. Ty si už bol na ceste, ale ako šéf Senátu si sa musel vrátiť, lebo myslím, že padala vláda v Čechách a tak ďalej. Takže ostal len Jano Čarnogurský
a oproti nemu stáli ľudia z VPN, Peter Zajac a ďalší. A ja som povedal, že tá Československá republika by sa nebola rozpadla, keby bola decentralizácia dôsledná a stihli by sme do toho 92. roku urobiť to, čo sme pripravovali, a to bolo rozdelenie, ja hovorím za Slovenska na vyššie územné celky. To už je ich 8. My sme mali, bol som členom toho tímu, pripravenú verziu 16 vyšších územných celkov, ktoré mali byť hranične situované do pôvodných žúb. A keď sme si to zrátali, tak tých 16 žúb by pravdepodobne nezvolilo Mečiara tak výrazne do čela politického diania na Slovensku, ako to urobili tie 4 volebné obvody. Pretože v tých vyhral, ale keby ich bolo 16, tak niekde by vyhral 100%, ale niekde by prehral možno o 5%. A pomerne by to možno vyskladoval aj inú vládu, ako bola tá, ktorej dominoval on. To už je tá úvaha, čo by bolo, keby bolo. Ale rozhodne si myslím, že analyzovať tú situáciu už môžeme z rôznych aspektov. Čiže buď sa budeme dotýkať tej línii, po ktorej ideme, alebo pôjdeme líniou, ktorá vychádza aj z tých úvah, ktoré som vám povedal. Keby bolo volebné obdobie štvoročné, keby bola decentralizácia hotová a volebné obvody by boli iné, ako boli predtým. Čo sa týka súčasnej situácie, paradoxne už len na záver poviem, že vlastne ten mnohonárodný parlamentnou demokraciou udržiavaný štát po rozdelení Československa zdedilo Slovensko, pretože my sme Slovensko, Maďarsko, Rómsko, ja neviem ako, pestri, kdežto Česko, alebo Česká republika je jednonárodný štát. Čiže tie problémy, ktoré sme my chceli riešiť v rámci Československa, tak v rámci Slovenska, podobne ako my v rámci Československa, to riešia Maďari a Rómovia a ďalší. A to je tiež taký zaujímavý pohľad a úplne na záver, že zrazu v tom nacionalistickom slovenskom prostredí vznikla politická strana, ktorá je maďarsko-slovenská a vytlačila z parlamentu aj nacionalistickú maďarskú stranu, aj nacionalistickú slovenskú stranu. A to je posun, ktorý mne robí dobre, pretože predstavte si flámsko-valónskú stranu v Belgicku, ktorá by vyhrala voľby, takže by sa tam ani flámska, ani valónská strana nedostala. No to je až veľmi kuriózna predstava. Takže ja som s tým vývojom, keď už sa udial tak, ako sa udial, a vidím jeho dnešný výsledok, spokojný, pretože dobre dopadol, hoď zo začiatku veľmi, veľmi zle vyzeral. Vy jste zmínil, že tam bylo hodně aspektů. A co ten aspekt, jestli vůbec záleželo na tom, jestli máme dispozici ke společnému soužití, jestli to nebylo tak, že ten tandem Klaus-Mečiar byli vlastně dva kohouti na jednom smetišti a to jim nevyhovovalo. My máme dispozície k spolužitiu. Klaus s Mečiarom ich nemali a na to sme my doplatili. Já musím říct, že moje první setkání jako poradce prezidenta s Vladimírem Mečiarem bylo u vchodu do toho nádvoří naproti katedrály svatého Víta. Tam stál takový podivný člověk, obklopen, myslím, dva muži s ním byli. Bylo na něm poznatá boxerská postava a první je povídal: pán poradca, vy jste Moravan. A to bylo úplně první, potom jeho prvním volení, kdy po těch volbách říká: a vy budete usilovat o samostatnost? Čili on Mečiar měl tu ideu toho osamostatnění od prvopočátku jako hlavní jeho ideu. Aspoň z tohohle mého pohledu. Ale já jsem jenom chtěl namítnout, že ty jsi říkal, že my jsme jednonárodnostní stát a předtím jsi řekl, že Praha je třetí největší slovenské město. Tak to si, tak my jsme při nejmenším dvounárodnostní stát. No však v Prahe je to aj cítiť, má slovenskú primátorku, že? Takže Praha je mnohonárodní město. A vůbec nám sem Slováci posílají zajímavé postavy v poslední době, paní Redičová. Nemyslíte našu dnešnú návštevu? Ne, to ma upokojilo. Riešite nám niektoré problémy. My máme svojich dosť a sme vám vďační, že
že teda niektorí sa môžu etablovať tu u vás a my to nemusíme navyše ešte aj doma riešiť. No to, promiňte, ono to s tím tématem nesouvisí, ale dneska mě velmi zaujalo, když jste mi v Českém rozhlase říkala, že Andrej Babiš to původně zkoušel na Slovensku. Můžete to popsat? Andrej Babiš vypúšťal balóniky, aké by mal šance na Slovensku. A to je normálne, že si testujete cez mediálnu sféru, ako by to mohlo dopadnúť. A politici sa v podstate ani nemuseli vyjadrovať, lebo sa spustila v podstate láva všetkých krokov a spôsobov, aby som sa vyjadrila diplomaticky, ekonomických ťahov a úspechov pána Babiša. Bola som diplomatická. Velmi. A pak jste se asi divili. My sme sa vôbec nedivili. Ak ideme k súčasnosti, ja by som predtým len, ak dovolíte, jednu dôležitú vetu, lebo ma ťaží. Nemôžeme tvoriť budúcnosť, ak si pravdivo nepomenujeme minulý príbeh. To sa nedá. Takže rozprávanie o tom, ako došlo k jednej zásadnej zmene pred 22 rokmi, nemá zmysel spomínania pri partizánskom ohničku, ale má zmysel poučenia sa a jednej zásadnej skúsenosti, ktorá sa podpisuje pod súčasnosť aj budúcnosť nie len našich politických scén, ale aj toho, ako sa správame v zlomových situáciách. Dávam za príklad stanoviská a postoje našich reprezentácií ku konfliktu Ukrajina-Rusko. Dávam za príklad vyjadrenie pána prezidenta Zemana na adresu premiéra Ukrajinskej republiky. Dávam za príklad vyjadrenia nášho pána premiéra, ktoré sú priam dvojzmyselné, pretože sú iné v Bruseli a iné doma. A opakujem, že táto politická kultúra nezodpovednej politiky za vážne rozhodnutia sa odvíja od takých zásadných rozhodnutí, ako je napríklad rozdelenie štátu o nás, bez mandátu od voličov. Tak vzniká ten precedens. Tak sa uvoľňujú možnosti pre politikov správať sa ľubovoľne, bez ohľadu na to, k čomu ma zaväzuje program a volebné vyhlásenia. A potom sa nám pred očami menia. No, mne sa pred očami Viktor Orbán zmenil tak, že ho nespoznávam za tých 22 rokov. A mnohí ďalší. Ale menia sa nám spôsobom, že sa k nám začínajú správať, ako keby sme mali IQ húpacieho koníka. A servírujú nám ponuku a riešenia, ktorým nemôžu ani sami veriť. Napriek tomu to u časti spoločnosti funguje a tu oslovujú. A tak sa pohybujeme v ríši prvoplánovej politiky založenej na sľuboch a hľadaní nepriateľa. To je ten najjednoduchší spôsob. Sľuby o Češích o Slovácích? To je spoločná črta. Spoločná črta. Nik vám nesľúbi to, čo dokáže slúbiť politik. A bez ohľadu na pohlavie. A schopnosť hľadania a vytvárania nepriateľov je spôsob, ktorým si zachraňujete vlastnú kožu a častokrát zakrývate podstatné rozhodnutia, ktoré zatiaľ v krajine robíte. Odsúvate pozornosť na inú koľaj. A ten mechanizmus funguje. Je zabehnutý, opakujú ho tí politici a navyše majú to ospravedlnenie z minulosti, že veď v týchto končinách sa to tak deje.
že na to teda majú akési povolenie od občanov. A ešte jeden drobný postreh. Úvaha o tom, že dnes sme spriaznení na úrovni občanov, Česká republika a Slovenská republika, je v mnohom naozaj pravdivé tvrdenie, ale musím počiarknúť, že sa tak stalo až po následných výmenách politických garnitúr. Že tá atmosféra taká ani zďaleka nebola od začiatkov, že máme za sebou ťažké obdobie vzájomného obviňovania sa, kto na koho doplácal, kto komu čo vzal, kto komu čo nedal, a že to vrelo v tých spoločnostiach a znásobovalo sa. Teda záleží veľmi od toho, aký hlas, aké stanovisko reprezentujú politici, ako sú ústretoví a aké vytvárajú vzájomné prostredie a vzťahy medzi krajinami. A veľmi nám pomohlo členstvo v Európskej únii, či sa nám to páči alebo nie. Ale vďaka tomu, že sme sa podujali správať podľa istých regulatívov, snažíme sa im vyhýbať, čo nám sily stačia, ale nejaký ten spôsob zaradenia do inej kultúry a štýlu tu je, tak to vytvorilo priestor aj pre iný štýl a inú kultúru väzieb aj medzi Slovenskou a Českou republikou. Takže nie je to spontánne a jednoduché, ale aj tie vonkajšie vplyvy sa pod tie zmeny veľmi výrazne podpisujú. Nechcem si dať úvahu, čo by bolo, keby sme znovu museli zažívať niečo ako mečiarizmus, pretože to bolo pre Slovensko nesmierne ťažké obdobie a premietlo sa aj do napätých vzťahov s Českou republikou. Takže nie je to taká samozrejmosť. Paní Iveta správně říká, že pokud vytěsňujeme z paměti určité epizody, tak nemůžeme nedělat chyby a mylné kroky i dnes. Úplně se zapomíná, že první 4 roky byly vztahy nulové. Premiéři se ani jednou nesetkali. Z jedné i z druhé strany obviňování, hnusné argumenty i do minulosti, kdo koho využíval, zneužíval. A pak se stal, pak ještě uplynuly 2 roky Mečiarovy, ne, 2 až 4, tak. A po 6 letech se stalo něco, kdybych byl Slovák, tak bych řekl, konec konců, my jsme na tom vydělali. Protože porážka Mečiara v září 98 byla nečekaná, on ty volby ještě vyhrál. Po 4. Ale už ne tak, aby mohl sestavit vládu. A to, jak se mobilizovala slovenská občanská společnost, nevládní organizace, to prostě bylo obrovské vzepětí. A tehdy bych řekl, že slovenský národ politicky dozrál. Byla to krize, která skončila dobře, která skončila katarzí. A když je vám nejhůř, tak si vždycky můžete vzpomenout, tenkrát jsme to taky zvládli, tak to zvládneme i teď. Já se ptám, co jsme získali my. Jakou krizi, jakou katarzi. Já o ničem nevím. Já vím o tom, že v roce 1938 bylo Československo národnostně nejpestřejším státem v Evropě. 33% byli nečechoslováci, to znamená, že Čechoslováky berou podle těch statistik jako jeden národ, což samozřejmě nebyla pravda, dneska to ví už úplně každý. Dneska jsme, i když je tady hodně Slováků, a také máme Romy, jsme s Islandem etnicky nejvyčištěnější stát v Evropě. A já jsem si jist, že celá řada lidí řekne, no tak to je dobrý, konečně jsme tady sami. Ale vážení přátelé, uvědomte si, že to je zásadní změna
já chci říct v bytí, ale vkrádá se mi starovělejší slovo v bytu tohoto národa, který přes 1000 let žil v různých domech státních, jmenovali různě, měli různé hranice, byl větší, menší, panovaly různé domy. Nikdy jsme v tom státním domě nežili sami. A já jsem hluboce přesvědčen, že naše kulturní a duchovní úroveň je z tohoto stýkání a potýkání. Z toho, že nás tady žilo víc a že jsme se viděli skrze ty druhé. Že jsme se viděli v zrcadlech, v očích těch druhých. To je pro sebereflexi národa nesmírně důležité. Jsme poprvé ve svých dějinách úplně sami. Rozbili jsme si všecka zrcadla, jsme sami a podle mého názoru nevíme momentálně vůbec, kudy kam a kam patříme. My jsme za to zaplatili větší cenu. To znělo teda hodně pesimisticky. Ale vy jste mluvil, pane Pitharte, o té mobilizaci. Nepotřebovali by i Češi nějakou takovou mobilizaci? Možná, že se musíte musíte dneska dostat... ptala paní Radičové, už jestli by Češi nepotřebovali svého Mečiara, tak se mi dost vyděsila. To je ta těžká otázka, kam až musíte klesnout, abyste zmobilizovala všechny síly. Tam šlo, on vyhrával 33%. A šlo tedy o to, aby lidi přišli k volbám. A já jsem mluvil s řadou těch lidí z těch nevládek, byli to hodně mladí lidé, pomáhala jim spousta mladých lidí z celé Evropy, pomáhali jim i materiálně, organizačně. Nesmělo se říct, koho mají volit. Jenom jděte volit. Do poslední chalupy pod horama, za každou babičkou přišli. Ta volební účast se vyšplhala na 85. 85. A tím toho Mečiara porazili, protože Slovensko už bylo označováno za černou díru Evropy, už vypadlo z pořadí zemí, které budou přijaty do NATO, taky nebylo. Evropská unie už pomalu Slovensku odepisovala. Takže dostali se skoro až na dno, ale já nemůžu nikomu doporučovat, nebo nám, aby jsme si to dostali, protože to je riziko, že se taky z toho nemusíte vydrápat. Oni to dokázali a to je třeba jim nejenom závidět, ale především jim to přát, protože já si myslím, že tehdy Slovensko jako politický národ uzrálo. Když zmiňujete tu závist, tak já jsem v poslední době zaznamenala závist Čechů či tomu, jakého mají Slováci dnes prezidenta. Cítíte něco podobného, pane Snopko? Trošku sa dostávame do ďalšej témy a to je téma presadzovania sa autentických, svojprávnych a naozaj nezávislých osobností v oblasti správy vecí verejných. Keď sme, vrátim sa zase do minulosti, konštituovali volebný systém pre parlament, sme si povedali, bude to pomerný volebný systém, aby sa nám podarilo konštituovať politické strany. No tak sa nám podarilo konštituovať SROčky a rôzne ekonomické združenia, ktoré nie sú schopné už ani ako ekonomické združenia zvládať správu vecí verejných. A to už je jedno, či v Čechách alebo na Slovensku. A popri tom bola úvaha to kombinovať s väčšinovým volebným systémom, ktorý funguje na komunálnej úrovni. Tu chcem povedať, že u nás naozaj tá decentralizácia pokročila o čosi ďalej tým, že sú u nás starostovia a primátori volení priamo. Čiže sú istým opozičným prvkom voči tomu politickému rozdávaniu kariet v rámci zastupiteľstiev. Hoci aj to není celkom politické, pretože tam sa už tiež začínajú presadzovať nezávislí kandidáti. A teraz sa vrátim k tomu, že sledujem po prezidentských voľbách, začal to Andrej Kiska, ale aj po predchádzajúcich parlamentných voľbách nástup nezávislých, myslím ekonomicky nezávislých, názorovo nezávislých a dosť schopných so zmyslom pre verejný poriadok fungujúcich ľudí. A to je treba primátor Bratislavy, Ivo Nesrovnal, alebo a môžeme ísť Modrá, Pezinok, Trnava, Trenčín, až po Martin. Proste ľudia, ktorí už majú tú správu vecí verejných ako poslanie, nie len ako
poslednej dobe sa to bere biznis. Takže ako to riešiť na úrovni parlamentu, neviem, to by sa musel zmeniť volebný systém, ale pevne verím, že ten trend, ktorý začal v komunálnej politike, bude v komunálnej politike narastať a naozaj tam tí ľudia už vedia, koho volia. Čiže to nejde o to, že on je z politickej strany, tak áno, sú politické strany ako KDH, ktorí proste majú stabilný proste direktívny pohľad na vec, že my nominujeme tohto kandidáta, my ho zvolíme. Takže dá se říct, že Slovensko je zralé na přímou demokracii. No nie, ja hovorím o procese, ktorý je len v úplne maličkých začiatkoch. V malých začiatkoch, to je, no v podstate však vy ste mali tiež v začiatkoch priamu demokraciu v prezidentských voľbách a súčasné marketingové technológie sú neskutočne dobre pripravené a vedia zmiasť ľudí na vyššej úrovni, myslím úrovni správy štátu, nie obce alebo mesta. Takže len cítim istý prísľub pri, poviem slušne, vyčerpanosti politických strán, že sa môže stať, že osobnosti, a preto som za decentralizáciu, pretože tí ľudia na nižšej úrovni, ako som hovoril, miest a obcí, skôr rozpoznajú zrno od plevela, ako na tej vyššej úrovni, kde niekto ten marketing môže proste húčať čokoľvek. Neplatí, že priama demokracia automaticky znamená kvalitnejšiu demokraciu ako parlamentná demokracia. To jednoducho táto téza neplatí. Neplatí z jednoduchého dôvodu, že obidva spôsoby majú spoločného menovateľa a ten sa volá účasť vo voľbách. Iba vtedy by priama demokracia mala väčšiu legitimitu, keď by sa na tých priamých rozhodovaniach zúčastnilo 100% dospelej populácie. Ak sa jej zúčastňuje menej a menej a menej, znižuje sa legitimita úplne rovnako ako v prípade parlamentných volieb. Čiže, prosím, nerobme tu z priamej demokracie nejaký kvalitatívne vyšší, lepší spôsob rozhodovania sa. Je to spíše více prvků přímé demokracie. Je to iný spôsob, ktorý je rozumne doplnkový k typom parlamentnej alebo inej demokracie. Áno, beriem. Na Slovensku 7-krát referendum, len 1-krát úspešné, aj to 51% s odretými ušami. Dúfam, že občanmi a nie štatistickým úradom, že sme vstúpili do Európskej únie. Ale iné ostatné referenda účasťou boli úplne neplatné, nízke, dokonca referendum o privatizácii strategických podnikov a tí občania neprišli. Dnes sa hnevajú, že sa tie podniky privatizovali, ale priamo účasť na rozhodnutí o takto vážnej veci nevyužili. Mala som potrebu povedať túto poznámku, nezamieňajme. Hej? Druhá vec, vždy je dôležité z hľadiska kvality demokracie sú 3 faktory podstatné. Prvý je volebná účasť, pochopiteľne. Čím nižšia volebná účasť, tým menšia väčšina nám bude vládnuť. A tým nižšiu bude mať legitimitu. Druhý moment, počet kandidátov. Čím ich bude viac, tým nižšia legitimita víťaza, tým menšia väčšina víťaza. A po tretie, volebná geografia. 1 volebný obvod, 8 volebných obvodov, 150 volebných obvodov, jednomandátových, jednoducho volebný systém definuje kvalitu demokracie, či už parlamentnej, alebo iných typov. Áno, to bola tá tvoja úvaha o možnosti víťazstiev jednej osobnosti, ak zmeníš volebnú geografiu. Áno, tieto páky máme. No, a prečo sa nich nedarí presadiť, keď to vieme? No, pretože tie malé politické strany vedia, že každá takáto zmena znamená, že oni v tom parlamente nebudú. Malá politická strana má záujem na nízkej účasti, lebo tým sa jej zvyšujú percentá.
má záujem na veľa kandidátov, lebo tým sa jej zvyšuje pravdepodobnosť, že bude v parlamente, a má záujem na volebnom systéme tak, ako je zadefinovaný, pretože má väčšiu šancu, že naškrabe tých 5% na prestup a prechod do parlamentu. To je prvý blok. Druhý rýchly. Počkejte, teď nechám reagovat Petra Ešte já vím, ale jedinu. v tom bude zmatek. Pan Pithart se vás bojí. Neboj. Všímate si? Ano, děkuji. Toto bolo bolestivé gesto. Máme toho asi všichni tři moc co říct. Já teď zase chci honem navázat na Agnes alias Ladislav Svanko. O té decentralizaci. Obětí rozdělení Československa bylo mimo jiné zemské zřízení u nás. Moje vláda, vyzvána Českou národní radou, připravila změnu územně správního uspořádání. Chtěli jsme tak jako sousední země Rakousko, Spolková republika, se vrátit k historickým entitám, k zemskému zřízení. Jak federální parlament, tak Česká národní rada to doporučili a slavnostně slíbili. Než jsme připravili ty zákony, které by to provedly, a to je pěkná hromádka, tak byl duben 92 a tehdy už někteří začali mít strach, že se Československo rozpadne. A ten strach šel tak daleko, že říkali, jestli se rozpadne Československo, tak se trhne i Morava a my zůstaneme úplně sami. A ten náš dokončený, do detailu propracovaný projekt, který by byl, na to nebudu mít čas, 100krát lepší než 14 krajů, některé jsou úplně umělé, ten prostě neprošel z této obavy, že se Morava trhne. A teď se dovídám od Petra, že Mečiar už na začátku se na to... Ale takové nebezpečí nehrozilo. Vůbec ne. Ale prostě byla to panika, že se to všecko rozpadne, takže se pak 8 let čekalo, než se zřídili kraje. Ráno začali hlasovat, první návrh 8, málo, bylo potřeba 120 hlasů. Ústavní většina, přidali 2 kraje, pořád málo, přidali 1, málo, zůstali u 14. Klidně mohli ten den skončit, klidně mohli skončit u 27 krajů. I takový byl plán, čili naprosto voluntaristické rozdělení země, nešťastné. Zemské zřízení je obětí obavy z rozpadu i malé České republiky. Já jenom k té Moravě bych dodal, že my jsme byli panem prezidentem s Jirkou Křižanem pověřeni, když byl největší záchvat takového moravismu, abychom projeli, a opravdu důsledně jsme projeli tehdy všechna moravská města a udělali podrobný průzkum. Já jsem o tom napsal takovou zprávu, kterou jsem měl v ruce, a z toho vyšlo, že absolutně tam nebyla žádná tendence. To bylo prostě vytvářeno jen těmi moravisty, kteří až dodnes blouzní o tom, že by, ale to je tak malé blouznění, jako, oni by teď začali zuřit, kdyby tady byli, ale... A proč to funguje v Rakousku a v Německu, zemské entity? A proč by to nefungovalo? Když to fungovalo za první republiky. Ne, že já jsem mluvil o tom, že by Morava byla, že by chtěla být samostatná, rozhodně nechtěla být. Že to byl prostě ten Mečiarův blud, jako ne. Ještě jedna věta, paní Radičová, úplně k něčemu jinému, protože už máme jenom 4 hodiny. Ale ta není pro vás, jo? Jenom tu krátkou poznámku. Ja si myslím, že Bolek Polívka to na Morave vyriešila, tým by som tú tému uzavrela. Ale ak dovolíte, k tým nezávislým kandidátom a novým trendom, ktoré tu máme, a načali sme to už v úvode, že tu máte aj vy novotvary na politickej scéne a nové tváre. Opäť začnem, ako zvyknem, téza. Štandardná politická strana je tá, ktorá prežije otca zakladateľa. HZDS neprežilo otca zakladateľa. SDKU neprežilo otca zakladateľa. A v Čechách
Opäť sú strany, ktoré neprežili otca zakladateľa, sú mimo parlamentu. Typická črta našich politických scén je, že tu, priatelia, naozaj nemáme ešte štandardizované politické scény, teda politické strany, ktoré sú založené na hodnotách a riešeniach. A čo to je pre pána Jána, že nezávislý kandidát? Nezávislý na čom? Na hodnotách? Na riešeniach? Pardon, ja ako občan mám právo vedieť, s kým budem mať dočinenia. Kto ma to ide reprezentovať? Ide ma reprezentovať človek s hodnotovým zázemím sociálnej demokracie, socialistu, liberála, konzervatívca, neokonzervatívca. Kto to je? Aké hodnoty bude presadzovať? Nemôže byť nezávislý na hodnotách. Viem, že si to tak nemyslel. Sekunda. Nemôže byť nezávislý na finančných zdrojoch. To sa nedá. Som povedal závislý na hodnotách a nezávislý na finančných zdrojoch. Nie, ako vravíš ty, nezávislý na opačne. Nemôže byť nezávislý na finančných zdrojoch, zadarmo sa politika nerobí, takže ma zaujíma, kto ich financuje a chcem to vedieť. Viac si budem vážiť politika, ktorý mi to transparentne povie, ako politika, ktorý to kamufluje a ja to netuším, ale jedného dňa sa to vykľuje. Jedného dňa sa to celé vykľuje a potom nastáva úplný šok a vytriezvenie, že pre Boha, čo sa to dialo. Takže aj pri tej decentralizácii a pri tých primátoroch a starostoch každý mal niekým financovanú kampaň. Prosím, časť z nich z vlastných zdrojov a peňazí. Mali to šťastie, že toľko peňazí nahonobili, alebo zarobili vlastným úsilím a schopnosťami, ale potom sú takí, ktorí majú podporu a financovanie svojej kampane a je to v poriadku, len potrebujem vedieť, kto to financuje. To je celé. A posledná veta, naozaj posledná veta, tu sa potom vytvára taký precedens a ilúzia, že všetko nové bude čisté a dobré, lebo nezávislé a všetko staré treba zahodiť, zhužbať do koša basketbalovým spôsobom, lebo sa to nejakým spôsobom spreneverilo a neosvedčilo. Nie je pravda, keď padol Kohl, Merkelová z CDU po ňom 3-krát vyhrala voľby. A já se vrátím k rozdělení Československa. Jakou roli v tom všem sehrál a mohl sehrát Václav Havel, protože on právě rozdělení, rozpad Československa označil za svoji největší politickou prohru? No, v podstate na túto otázku zohral rolu, nemohol zohrať podľa mňa inú rolu ako tú, čo zohral, ale jeho rola bola podstatne dôležitejšia potom. Bol dobrým príkladom. Ako keď sme uvádzali knižku Odkiaľ a kam k 20. výročiu Čiech a 20. výročiu Slovenska, tak Milan Šimečka správne povedal, že tá opozícia na Slovensku voči Mečiarovi, tak jej symbolom bol Havel. Neboli to len hodnoty, ale bol to konkrétny Havel. To stal Havel proti Mečiarovi, pretože každá armáda potrebuje veliteľa, aj duchovná. Takže jeho význam má veľkú úlohu v tom, že aj to nešťastné rozdelenie medzi občanmi nedopadlo tak nešťastne, ako v prvých rokoch vyzeralo. Netvrdím, že len jeho rola, ale dosť výraznú úlohu v tomto príbehu hrá aj po tom rozdelení. To je môj názor. Pane Bernharde. On sám říká, že to rozhodnutí, tuším 17. července 1992, kdy abdikuje, bylo nejtěžší rozhodnutí jeho celé prezidentské kariéry. On to bral strašně vážně. Málo kdo by to dokázal tak zdůvodnit. Já jsem prostě na to složil slib a ten slib nemohu dodržet, tak končím. Je to jednoduché. On toho zprvu o Slovensku moc nevěděl, to už tady bylo řečeno. On se
hodně dozvídal, učil, ale potom se do toho nasadil ze všech svých sil. Ten, kdo přišel po volbách 92, většina slovenské vlády Vladimír Mečiar, ho od jisté chvíle nenáviděl. Osobně nenáviděl. To je popsáno na několika místech. On se mu jednou chudák vyspovídal ze všeho možného, ačkoliv ten Václav po něm nechtěl zpověď. A to se často stává, že když se někomu takhle totálně svěříte, tak pak ho nemáte rádi, nenávidíte. On taky potom zařídil, že Václav Havel nebyl zvolen, že po 2 letech prezidentem. Tam pak bylo několik měsíců, kdy on musel odejít z hradu. Čili vztah Mečiar-Havel byl bohužel mimořádně závažný v celém tom příběhu. Nemělo by to tak být v politice, ale byl to vztah jednostranný. Mečiar vůči Havlovi. Havel byl jistě velkorysý a přehlédl tu sílu té osobní nenávisti. Já myslím, že Petr Oslzlík k tomu může říct hodně. Já mohu jenom dodat to, že Václav Havel, mohl by mi to dosvědčit, je tady taky Mirek Masák z našeho týmu, vynaložil opravdu úplně maximální energii na to. Jednak, že sám tady v tom citátu, který jsem na začátku četl, mluví o spoustách, že tam v tisících hodinách rozhovorů se slovenskými kolegy a přáteli, ale i uvnitř té naší kanceláře vlastně několik měsíců, kdy už bylo jasné, že se k tomu schyluje, že v případě vyhraje-li Mečiar, takže on prostě to vyhlášení, to samostatné vyhlášení samostatnosti, které udělal, že na tom náměstí jako provede, tak jsme vlastně nejednali téměř o ničem jiném, než o tom, jak se tomu dá čelit, a Václav Havel hledal nejrůznější cesty a mohu, poněvadž přece jenom jako člověk žijící na Moravě, když se úplně za čistého Moravana nepovažuji, jsem takový národnostní hybrid, ale tak mohu říct, že ten vliv, o kterém mluvil Agnes, že Václav Havel potom na Slovensku měl, že to je pravda, že tam vlastně se stal pro vás, že pro určitou vrstvu takovou symbolickou postavou, k níž se vztahovali, a byl tam svým způsobem tu protimečiarovskou opozici jaksi symbolicky vedl. A to si myslím, že byla velká role, kterou, i když nepřímo sehrál, ale sehrál ji právě tím nasazením, tím nesmírným nasazením, které proti tomu, aby se ten stát rozpadl. Paní Radičová, tady padaly věty o tom, jak Vladimír Mečiar nenáviděl Václava Havla. Vy znáte Vladimíra Mečiara osobně. Myslíte si, že šlo toho člověka ovlivnit, měl Václav Havel možnost, kdyby se o to pokoušel, zmírnit tu nenávist třeba? Spomínam na ostatný meeting na námestí Slovenského národného povstania za záchranu Československej republiky. Mala som povinnosť a česť ho organizovať. A prišiel pán prezident Havel na tribúnu a je to ten známy meeting, keď lietali tie vajíčka. A jedno skončilo vo vrecku na tribúne jedného z protagonistov. A vtedy som pochopila 2 veci, okrem mnohých iných, ale 2 na tom meetingu. Prvú, keď sme odovzdali kazetu, kto hádzal tie vajíčka a kto podpálil československú vlajku, čo bol trestný čin, vyšetrovateľom v Slovenskej republike, tak tá kazeta
priatelia, zmizla tak, že dodnes neexistuje. Čiže to sa nestalo. To zostalo len v mojich a našich spomienkach prítomných na tom námestí. Tí vyšetrovatelia tie dáta zničili. A druhý moment, vrátil sa do Československa svetoznámy mím pán Milan Sládek a mal účinkovať na tej tribúne. A to bolo v situácii, keď tam boli prítomní ostrí hoši nacionalisti, mali tam pristavenú Avius, ktorí si organizovali rozbitie tohto mítingu a naši chlapci telami držali tie davy od seba oddelené, aby teda nedošlo ku otvorenému konfliktu. A bolo treba ale doviesť z druhej strany námestia pána Sládka na tribúnu. A nezabudnem nikdy, ako som ho chytila za tú chvejúcu sa ruku a hovorím mu, nebojte sa, ja vás ochránim. Určite som sa bála oveľa viac ako on. Ale vedela som, že tí ľudia, ktorí prišli na to námestie, si zaslúžia vidieť, že sa neboja sami a že je tu pár ľudí, ktorí vždy budú mať odvahu pomenovať pravdivo veci. A že sa nebudú kláňať pred svojvôľou a hlúposťou mocných. Neviem, či nenávidel alebo miloval pán Mečiar pána Havla, ale viem s istotou, že to bol človek, ktorý sa rozhodoval úplne sám a ktorý, keď sa rozhodol, že Slovensko sa bude uberať na jeho obraz, tak sa uberalo na jeho obraz. A viem i to, že používal metódu známu v politike, mix, koktejl, tretina pravdy, tretina polopravdy, tretina totálnych lží. Len to muselo odznieť v jednej vete. Než ste zareagovali na totálnu lož, prešli polopravdy. Na tie už nebola šanca v danej rozprave reagovať. Toto bola jeho metóda a myslím si, že i tá spoveď patrila do metódy mečiarizmu založenej na koktejli pravdy, polopravdy a totálnych lží. S takýmto koktejlom sa vlastne ťažko vedie dialog. Takže nebylo možno nic. Myslím si. A my jsme u konce, protože za chvíli začne představení. Máš větu jednu? Že to, čo si povedala, platilo v móde Mečiar verejnosť, ale keďže som tam bol, tá spoveď bola úprimná, preto toho Václava nenávidel. Pane Pitharte, ještě tečku byste mohl udělat vy a... Byl jsem na té tribúně, vydrželi jsme to 5-7 minut. Viděli jsme ty osvětlené první řady, takových 20-30 metrů, a to byly skutečně tváře zrůzněné nenávistí a viděli jsme, jak po nás hážou. A pak tam byla už tma, to náměstí se svažuje a viděli jsme, že je plné, ale co se tam dělo, to jsme nevěděli. Pak v jednu chvíli někdo zavelel, no asi to byl Václav Havel, nemá to cenu, jdeme domů. Já si pamatuju, jak potom, jeli jsme asi k vám na VPNku, někdo mě říkal tak trochu vyčítavě, ale tam byla obrovská většina lidí, která přišla uvítat Václava. A vy jste ji opustili. Já jsem si uvědomil, co to je organizace takových prostě akcí, kdy ty první řady jsou zesilovány mikrofonem, osvětleny světlama, a tam vzadu my jsme je vůbec neviděli, neslyšeli a ti lidi tam přišli za Václavem Havlem a my jsme prostě reagovali. Ale tak to prostě bývá, takže jsme se stali vlastně obětí omylu, špatně jsme to vyhodnotili, ale nemohli jsme to vyhodnotit jinak, protože tam bylo 10 000 lidí, kteří vůbec neřvali
a kteří kdyby se dostali k nám, tak by volali něco úplně jiného. Ale takhle se dějí dějiny. Jsou to prostě někdy omyly, nedorozumění a je to organizace zla, které se vždycky dokáže lépe organizovat než dobro. A můžu říct, že je to tečka. Tak já vám děkuji velmi, děkuji i všem, co přišli a ještě předám slovo naší Lucii. Já děkuji moc krát za tečku, děkuji mnohokrát za dnešní debatu, jak našim debatérům, moderátorům, tak i vám, že jste přišli v takovém hojném počtu. A ráda bych vás pozvala na další kabinet Havel, za kterým si tentokrát budete muset přijet do Brna, do Divadla Husa na provázku 18. února. A bude na téma Dokážeme žít spolu, nebo aspoň vedle sebe, což bylo i téma, které tady se objevilo během té dnešní debaty. Ale v Národním divadle hned 6. díl kabinetu Havel se uskuteční 24. března na téma Diktát médií a kult zisku. A kdo byste to chtěl písemně, tak mám tady ještě pár programů, tak vám je ráda dám. A ještě než úplně skončíme, tak na samý závěr by to chtělo tolik volanou katarzy, kterou nám zprostředkuje tradičně Gabriela Wernerová. Takže prosím, Gabriela. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrátí, lidé navrátí. Z oblohy mrak zvolna odplouvá a každý sklízí sedbu svou. Modlitba má, ta ať promlouvá která zloby čas nespálil, jak květy mráz, jak mráz. Ať mír dál zůstává s touto krajinou. Zloba, závist, zášť, strach a svár, ty ať pominou, ať už pominou. Teď, když tvá ztracená vláda věcí tvých zpět se k tobě navrací, lidé navrací.